Ždajec. Jdeme si zahrát Dragon's Dogma Online, je to takový trošku exkluzivnější pohled český, protože řekněme si pravdu, v Česku to moc lidí si nezahraje, protože to je pouze přístupný na japonském storu. A není to tak lehký se tam dostat, musíte tam jít přes proxy, jako pro mě to bylo lehký, ale pro některý, kteří se v tom třeba tak moc nevyznají, tak lehký být nemusí. Já přeskočím tady tohleto intro. Budeme si rovnou udělat novou postavičku, na kterou se nám bude dobře dívat. Takhle ne, takhle by to nešlo. Jméno. Mám to tam dávat? Jo, dáme to tam. To ten normální indický jméno. Na tom není nic k smíchu. Žena. A teďka si vybereme z předpodělávek, tak si nějakou předpodělanou dobrou vybereme. McDonald's, dude! Ne, tohle nemyslím vážně zase. Já vím, hraju japonskou hru, no, tak to je normální, vole. Tohle tu si vezmem. Yes! Mi skurvil ksicht. Pátky! No, takhle tak vypadá dobře, vypadá skoro jak Lara Croft. To je ideální, to je ideální. I pro vás, co neslyšíte, tak ještě musím napsat velkome, že? Tak, excelentní. Ještě vybrat nějaký vlasy. Jo, si můžete udělat Danteho pomalu. Skoro až na to, že on to měl tu ofinku dolů. A ne tak nahoru. Tohle vypadá celkem pěkně, 14. Asi si vezmeme tu 14 bez tak, bych to tak viděl. Mi zamlouval. Ne, prostě Dragon's Dogma je super hra, ale já úplně miluju to, co vyšlo na PS3 a to, co hodlají teďka vydat na komp konečně po tolika letech. PC Gaming Dudes. Tak ten díl prostě miluju, klasický Dragon's Dogma a Dark Arisen k tomu DLCčko, to byla bombička, taky dobrý účes. Ale teďka jsem si připomněl tu treju, co jsem měl v Dragon's Dogma, jsem na ní měl tady tyhle ty vlasy. A taky je ještě výhoda, že já jsem čekal, že to prostě bude čistě jen přehozená hra, bude tam přidaný online, ale oni fakt na tom pracovali, že tam přidali nové věci, nové lokace. Dokonce i nový vlasy tady jsou, ale vezmeme si tu 14, to byla nejvíc sexy. Yes. Barva. Nějaký vyblitý barvy. Byla takovou, to je moderní dneska, dáme si to. Je co, to radši nechám takhle, tak než s ní udělám nějaký monstrum. Takhle tak vypadá dobře, ne? Říkejte, že byste si nedali říct. Tak to necháme. Kukadla! Nevím, no. Dáme jí tady tyto. Barva kukadil. Necháme to tak, to zase tak není důležité. Můžu každý jiný dokonce. Necháme to takto, to bych taky radši nechal, než s ní udělám nějakýho mutanta. Obočí. Yeah, boy! Taková marfuša. Fuj, ty vole, viděli jste někdy ženskou s takovým obočím? Ale ne, jako, aspoň je dobrý, že tam můžete dát jako takový, pokud fakt máte takový obočí, nebo vás to vzrušuje. Tak tady se meze ničemu nekladou. Tady si člověk vybere
je, co ho dokáže nakopnout. Teď se nemůžu rozhodnout mezi tou 4 a... Kolikátá to byla? 13. Vypadá moc nasraně, necháme jí tu 4 radši. Nechte to takto. Co tady máme dál? Jak samozřejmě tu postavičku si upravíte jak chcete, že tady si vyberete nějaký ten základní tvar a potom ho ještě můžete dopodělávat tady těma líštama, co jsou tady. Ale to já nebudu až tak jako... Až zase tak jako řešit. Teďka jsem mu vrátil asi tak o 20 kroků. Nechtěně. Já myslím, že oči furt ještě má ty, který jsem vybíral, ne? Jo, dobrý. Na ledničku to můžete vracet, což myslím ani v původní hře nebylo, takže to je výhoda, protože fakt když něco potom pokurvíte a nechcete, tak... Já vím, že jak jsem si včera dal normálně postavičku, tak jsem nechtěně zmáčkal na random udělaný ksichtu, protože jak je to v té japonštině, tak tomu nerozumím a neměl jsem radost, no, když se mi to přehodilo, naštěstí si ju teda můžete okamžitě hnedka spravit. Je tady ten rýpák, je takový moc, vole, proto ne, prohnutý. Moc anime. Vole. Vydám asi tady tenhle ten je takový OK. Menší ho dáme. Tohle je jak má nahoru a dolů. Nevadí mě, já vím. Na tom nejlepší, já stejně za tu postavičku moc rád nebudu, abych hrál hlavně za sebe, ale udělám si už, aby se mě líbilo. To je jasný. Ty vlasy nevím, no teďka už se mi moc nelíbí. Nějaký pořádný botox. Ne, to bych nechal, ale prostě to mají dobře udělané, to není vole jak ve Skyrimu. A hlavně v Oblivionu, kde dělání postavičky bylo fakt bolest v prdeli, protože... Řekněme si pravdu, že... Tam nešlo udělat člověka. S takovýma plachťákama ne. Dobrý. Já se spokojím s normálníma ušima. Make-up. To je make-up aspoň. Mějte se vypadat dobře i bez make-upu. Je sakra digitální, já vím. Je moc heavy, vole, tady 5 nebo 4. Máme 4. Takový naturalish look. God damn yeah! Let's do this. Toto. To ne. To ne. To ne. Další bych vynechal tu možnost. A teďka. Barevnost. Necháme to takto. Vlasy taky necháme. To bych nechal, jak jsem to už obarvil. Co tady ještě můžu obarvovat do ty oči? Zaklínačka. Oko zvlášť. Ten make-up, to taky už jsme doprasili. A tu máme barvu těla. A výšku. 210. No way, dude. To je moc, vole. Nebudeme to přehánět. No tady to je postoj, jestli chcete, aby stála jako ženská a běhala jako ženská nebo jako chlap, tak my to dáme maximálně na ženskou. Velikost hrudního koše. I můžete si z toho udělat totální monstrum. Hlavně je sranda, jaký ten obličej zůstane stejný. To ne, vole, to ne. Velikost palice. Jo, žirafu si s ním můžu udělat, no nádhera. To víc bych chtěl.
je toto. Jo, to je šířka krku, už to vidím. To nechám všechno na normálu radši. Pač já nechci dělat žádný monstrum tady. Tady musí být 60 přece, takže to je vole ideál, ne? Tady musí být 90, počkat, to je něco jiného, to jsou boobs, oh hell yeah! 90 tam musí být. To je toto? Nevím nic, že by se měnilo sakra zase. Co děje, co se mění? A ruce, ty vole, takový pracky. Takový naběráky, to ne. Takový naběráky rozhodně ne. Ty nějaký normálně malý ruky, vole. Nedělejte tady s ním monstrum. A to nechám na normál, jak to má být. Proč by ne? Devadesát, že? To je jasný. Tady není o čem rozhodovat. To je tohle to poslední. A velikost nohou. To je všechno, ne? Máme finishit. Finishit postavičku tady. Počkat nemáme. Hlas. Sluchátka, vole. Kdybyste se dívali na japonský péčko, když to tady tyhle tak klikávám. Zajímalo, kolik těch hlasů je dabovaný chlapama. Ještě jsem chtěl teda jiný ty vlasy. Teď nevím, co to zase bylo, vole. Jo, tohleto. Dáme ji normálně. Hlavně se, že tady má... U dálnici tam, vole. To tam nechci. Nedávejte mě. Nemůžete dělat. To taky nevypadá špatně. Tohle taky nevypadá špatně. Fucking no, dude. Tohle je dobrý účest, ten nebyl v původním Dragon's Dogma a je mi jasný, že Gus, až vyjde tohleto v Evropě, až to budeme hrát spolu, tak Gus si tenhle ten účest rozhodně dá. Tohle se vsadím klidně. Proč tady ty dobrý vlasy tam musí mít dálnici, vole, to není fér. Já jí nechci dát copánky, to nevypadá dobře, vole. Oni tady tyhle ty středně dlouhý vlasy vypadají celkem slušně. Je na hovno. A dám tady tyhle, ty asi nedám, vole, ty. Já nevím. Moc těžký rozhodnutí na mě. Jak to oddálím?
Trouhelníka můžu dělat pózy. Ale cockblocker, že? Jsem mu oblíkl, to jsem neměl dělat, vole. Dokonce i prostředí si tady můžete změnit, což je celkem dobrý, když si děláte postavičku. Prostě s tím fakt vyhráli a za to je respektu a nemůžu se dočkat, až to vyjde u nás, až si to budu moct normálně zahrát se vším všudy a s tím, hlavně s tím, že to budu rozumět tomu, že jo. Divoženka v lese. Yeah boy! Yeah boy! To je proč tady jsme. Ten trouhelníček, teda čtvereček akorát nevím co dělá. Yeah boy! Take that screenshot boy! Yeah boy! That's it. I like it, I like this game, I like it very much. Já vím, že tohle to tady vůbec nemám dělat, ale neberte mi to, because I like it. I like it very much. No tak, tam máte jen 3 pózy, to mě nemůžete dělat, já potřebuji víc póz. Kde to jsme? God damn is this! Hold that pose, oh yeah! Vyzkoušel ten čtvereček, já ten čtvereček asi vyzkouším na nějaké další postavičce, protože já si tady tuhletu postavičku nechci doskurvit teďka, když už mám hotovou. Jsem s ním hotový. Yes. Novinka tady s takým velkým štítem, tam myslím původně ani klás nebylo, ne? A s dildem. Magie rozhodně, ne? Za svou postavičku mám lučičníka a právě jsem přemýšlel, že za tady babu si dám Warriora, abych vyzkoušel něco jiného. Yes. Tohle to nemám tušení, co to je, jestli to je nějaký server nebo historie, nemám tušení, vybral jsem tady to nejdelší. Když to je server, tak abych hrál s dalšíma postavičkami radši na stejným. Chápete mě? Doufám. Takže chlapci, co nejdřív to donést do Evropy. Na Ameriku se klidně vyserte, ale do Evropy mi to přineste. Tady to potřebuju. Tady je to potřeba, my tam nemáme na storu žádný MMOčka. Což mě strašně zklamalo, já jsem čekal, že vyjdou třeba Guild Wars 2, protože oni mluvili o tom, že budou dělat PS4 verzi možná. A nic. Teďka EverQuest Next, ten je taky v nedohlednu. Všechno je v nedohlednu, tohle to je vole jediný MMOčko, který mě láká na PS4. I když se podíváte na ten japonský store, tak tam je třeba Dynasty Warriors MMOčko, ale to je takový blé. A tohle toho fakt by mě bavilo, protože Dragon's Dogma mám hodně rád. Epický souboje s orkama. Fuck yeah, dude. Fuck 'em up. Nevybruj. Tak tomu říkám špatný dopoledne. To je to nějaký lídr. Každopádně s takovým ksichtem do rádia. Lidi jsou chudáci malinci. Ještě horší než bojovat s Uruk-hai. To je aspoň nějak tak v lidské velikosti, ale tohle to je vel 3krát větší. Tady končí sranda.
Ještě další výhoda, že i po grafické stránce to na MMOčko vypadá dost dobře, jako protože MMOčka, řekněme si pravdu, hodně často nemají dobrou grafiku. Už vůbec ne, ty co jsou ještě teďka navíc dostupy na tom PlayStationu a Storeu, tak tam je úplně špatný. Tady tohle to vypadá furt dobře, to vypadá aspoň nějak tak realisticky trošku. Trošku jak Lineage, ale lepší. Ale jaký tím, že to v podstatě má stejnou grafiku jak to originální Dragon's Dogma, který jako, řekněme si zase pravdu opět, že na PS3 to vypadalo celkem hodně dobře, sice to klesalo hodně v FPSkách, ale vypadalo to hodně dobře, hodně fotorealisticky. Mě na tom právě líbilo, že mi ten svět připomínal Zaklínače. A to si taky řekněme pravdu, že Zaklínač 3 tak trošku to jako celým tím otevřeným světem okopíroval. No možná tohle to okopíroval Zaklínač, je těžko říct. Každopádně, jestli jste hráli Dragon's Dogma a potom jste hráli Zaklínače 3, tak všechno znáte. Protože tam všechno funguje stejně. Ne, jako úplně stejně ne, ale je to hodně podobný. Já právě, jak jsem si zapnul Zaklínače 3 a začal jsem ho hrát, jsem si říkal, ty vole, to je jak Dragon's Dogma. Tohle je taky jak Dragon's Dogma. Ty vole, to je všechno jak Dragon's Dogma. Nevím, jestli to je náhoda, anebo se tím nechali inspirovat. Tak jdeme týme. Já mám za něco zmáčknout, že? No řekněte mi, že nevypadá gorgeous. Hnedka bych si lehl na záda a pošeptal jí něco. Jdeme na věc. No tak už se dokecejte. Wow, fuck je dude. Jdeme mi skurvit DNT morku. Musím akorát naučit, co tady dělám, protože řekněme si pravdu, že nemám tušení. Píšek skáču, díky moc. Díky za radu, vole. R3 vycentru obrazovku. To byl blbý nápad. Čtvereček, L1 se bráním čtvereček a trouhelník sekám, stejně jak Dragon's Dogma. To byl nějaký speciální sek, vole, to v Dragon's Dogma nebylo takhle. To je něco novýho. Jen. Postupujete moc pomalu, mezi tím tam umírají stovky lidí, vole. Tohle to chce razantní zásah. Chyťte svini! Jak se chytají tady věci? Tady nejdou chytnout věci. Za tu mou druhou postavičku šli chytat věci, tak jak to, že teďka nejdou. To má na svědomí. No mě to ještě nenaučili. Teďka jsem se podíval na to její jméno. Vy ho naštěstí nemůžete vidět, protože je až úplně nahoře, ale řekněme si, že jí něco svrbí. Je dole, doraž ho, pojď! Blesk! Excelentní amputace bradavek. Na jedničku. Yes, jdeme dovnitř. Yes. Já si můžu sundat ty sluchátka, že? Nepotřebuji. Já bych to tak chtěl hrát fakt, když bych tomu rozuměl s kámošem. S Jazem. Jediný kámoš. Ne, to by určitě hrálo plno lidí z konzolisty se sadím, protože kdo nemůže mě hrát takovouhle parádní hru, to je úplně prostě pecka. Teda musím ještě zjistit, jak uskakovat. Musím si mě tady furt přečtit, kterou options, ať se to naučím, ale já nemám náladu něco šít, já chci bojovat. To bylo to rozkroku, to dobře zničilo.
Dobrý skill, po něm vyběhl a vysekal ho. Ty taky umět už. Ten tak nedočkám, co? L1 kolečko, je žduchnutí. To je, co se dělá? Když mám strach, nebo co? Pedeček je žduchnutí, trojúhelníček je tak nějaký skill. Šaukl mi. Ale to kolečko nechápu, co to jako má být. To je kdyby se bála, on. Fakt. No to je možná proti šípům, když po mně budou střílet, že? Z vrchu. Já zkusím, co to udělá, až do mě tady ten ork pleskne. Mi to spraví den. Dělej! No, klidně, tak to se nedočkáš, že jo, v angličtině. Oni na tom ještě nezačali ani makat, nejspíš to mě na tom se já už bych to taky nejradši hrál v anglině, ale není možnost. To mi asi ne, vypadá to, že si do toho nechce vůbec pustit, protože už se na to furt lidi ptají, že jo, to vidíš i to, kolik lidí se snaží to hrát na těch japonských serverech. A oni prostě se do toho nemají, já nechápu proč. Teďka je ideální čas, to je začátek, kdy ještě na stolu nemáš žádný jiný MMOčka. Já to právě nechápu u všech lidí, třeba to Defiance, to bylo na PS3, to MMOčko. Oni řeknou, že není dost lidí, ale oni si zároveň neuvědomují. Je 10 milionů prodaných konzolí. A no teď už 20, že? Ale oni řeknou, není dost lidí. Ale oni si neuvědomují jednu důležitou věc. Na kompu to MMOčko, tam sice na komp má každý, takže si řeknou, že mají větší base, jenomže na kompu máš takových MMOček, že všichni hrajou sami pičoviny. Zatímco tady máš jednu konzoli a máš 20 lidí, potenciálně, kteří by to fakt mohli hrát, protože to je jediný MMOčko, co na tu konzoli bude. Tak vole, kde je logika? Já chápu třeba, že ty, jak říkáš, že slibujou hry, že to trvá, když ty hry chcou udělat, když jsou nový, jo, ale když prostě oni to mají hotový a stačilo by tam udělat angličtina a vydat to. Ani neříkají, že tohleto by nikdo nehrál, to prostě by hrál každý, protože je to jediný MMOčko a ještě navíc to je kvalitnější než ostatní MMOčka, protože tam máš fakt parádní combat systém, já bych to úplně miloval a myslím si, že spousta dalších lidí taky. Tam se vole, The Elder Scrolls Online, what the fuck dude, by se mohli jít zakopat, vole, to je totální sračka oproti tady tomuhle tomu. Guild Wars 2, ty se taky můžou jít zakopat proti tady tomu, to je taky sračka. Ať ukážeš na kterýkoliv MMOčko, který do teďka vyšlo, tak je to sračka oproti Dragon's Dogma Online, který fakt má lepší grafiku podle mě a milionkrát lepší hratelnost, protože přímo ten kombat ovládáš a ne, že zmáčkneš tlačítko 1 a udělá to skill, tlačítko 2 udělá to skill. Tady prostě musíš bojovat, uskakovat a všechno. Prostě já mám Dragon's Dogma rád a tak nejvíc mě mrzelo, když jsem zjistil, že v té základní hře, jako co tenkrát vyšlo na PS3, nebyl online, protože ono to vypadalo, že to je po netu, že jak jsi tam měl toho póna a běhal tam s tebou, byla bomba, no. Tak jsem si vždycky říkal, až udělají dvojku, tak tam snad přidají co-op a multiplayer. Oni udělali přímo online, ale teďka ti řeknou, že ho v Evropě nechystají vydat, va. To je paráda. Dokonce to mají trofeje. Jsem si jednu odemkl, nemám tušení za co to je, ale mám ji. Sconer online.
Scanner online. Tak to nevím. To nevím, co je Scanner online. Ani Google to neví. Jsem si chtěl mrknout, jako jo, MMOčka některý vypadají třeba Black Desert. Black Desert vypadá dobře, Ion ve své době vypadal taky dobře. Ale furt zase nemají tu hratelnost takovouhle jak Dragon's Dogma. A hlavně nemají ten příběh pořádný, že? Protože to je vlastně nová IPina, takže oni musí ten příběh zavíst. Zatímco v Dragon's Dogma má tu výhodu, že ten příběh už má zavedený, protože už to mělo hru. Takže víš, o čo tam běží. Už má ještě navíc dobrý dělání postavičky, to taky v hodně MMOčkách, který třeba vypadají dobře není. Prostě to je ideál, chtělo by to už v Evropě. L1 čtvereček, trojček, to mě naučíte teďka ty skilly, jo, když už jsem si to musel sám zjistit. Okay, díky za quest. I co? Riftstone, můžu si někoho vytáhnout, ještě ne. Jo, Elder Scrolls to vypadá na píču. To vypadá otřesně. A ještě hůř se to hraje, fakt, jenom když jsem viděl ty obrázky původní, tak jsem si říkal, ty vole, to nevypadá vůbec jako Skyrim nebo Oblivion. Ten artwork je úplně mimo, to prostě musel dělat úplně někdo jiný. Potom vydali prostě normálně gameplay videa, obrázky ze hry. Jsem se málem z toho zblil, jak to vypadalo hnusně. A tím nemyslím jako rozlišení textu, to možná je v pohodě, ale myslím právě zas modely postaviček a animace. Totálně, vole, odfláknutá práce, ještě horší než z indie her. Prostě na to, že to je takzvaná Ultra Bethesda, která dělá nejlepší hry na světě podle většiny lidí ze všech webů a nejmenovaných webů na konzolista.cz. Já prostě nevím, co všichni vidí na Bethesdě. Dělají průměrné hry, akorát v otevřených světech, které jsou tak zabugovaný, že je lepší to ani nehrát. A tím neříkám, že jsem jejich hry nehrál, já jsem Fallout 3 hrál hodněkrát, Oblivion jsem hrál na PS3, když vyšel pořád, tak 3 roky. Skyrim, ten jsem dohrál jednou, ale ten už mě prostě nalákal. Dalian, ahoj. Fallout nehrám. A teďka zrovna jsem řekl taky proč, já si to nehodlám kupovat za plnou cenu, protože Bethesda mě prostě každou další hrou mě zklamává. Já jsem v Bethesdě přišel s Morrowindem, jo, řekněme si to rovnou. Koupil jsem si kolektorku se všema DLCčkama, s těma expansion packama na Morrowind, to jsem hrál hodně, to mě bavilo. Potom, a když jsem viděl Oblivion, tak to jsem z toho byl podlaně, protože to byl fakt, tam šel vidět pořádný rozdíl v grafice a hlavně v gameplay, protože v Morrowindu to bylo všechno vrhání kostkou, takže když jste do někoho sekali, tak třeba to jste 10krát 15 seknutí minuli, jo, což bylo otřesný. Že prostě jste ale do něj sekali a ono to prostě mu nedávalo damage. A v tom Oblivionu právě to bylo všechno takový reálnější ten kombat, tam prostě když jste ho zasáhli, tak jste mu dali damage. Když jste stříleli lukem, tak ten šíp zůstal zaseknutý, to byla prostě takový detaily. Detaily, na to se dalo koukat, to byla nádhera. Takže potom přišel Skyrim a ten, nevím si na rovinu, tam toho moc už nevylepšil, ani graficky a z hratelného hlediska taky moc ne, no. Ten combat systém je furt takovej nemastnej, neslanej. Furt tam mácháte v prostoru mečem, tou postavičkou to projíždí, co je před váma. A je to celý trapný. A to je všechno tím, že to je z first personu, a potom když to přepnete do toho third personu, tak to vypadá ještě hůř, protože to opepří to, že mají špatně udělané animace. Mně stačilo jenom na Fallout 4 vidět trailer a měl jsem dost ten první, co vydali. Jak tam ukazovali, jak byl ten záběr na to město, jak ta kamera ojížděla. Tam dole viděli chodit ty lidi a ten týpek tam uprostřed obrazovky bruslil, vole. Ta animace té chůze byla tak špatná, že prostě bruslil. Na této generaci. Nepochopím, vole. Už v Gothicově jedničce dokázali udělat lepší animace, než to, co dokáže teďka Bethesda, tak... Se můžou víc zahrabat. Když tady 15 let stará hra vypadá líp, než to, co dokážou oni udělat dneska. Z hlediska animací. Co to je za královnu.
oklmy, no, já právě taky čekám tohle. Oni v Japonsku mají asi tak 3 nebo 4 MMORPGčka, co tam jsou, jako celkem slušný, jo. A my tady nemáme nic vůbec. Což není fér a teďka nemám tušení, co mám za quest, protože je to všechno v japonštině. To je ten chudák bílej drak. On zemřel v bitvě proti nějakému Počkej, on není ještě mrtvý, on žije. Zavolejte medika, je naživu. Falko. Stávej, vole. To je jako oklmí zdarma, jo, ale já myslím přímo MMOček, který jsou právě něco jako Dragon's Dogma. Fallout 4 si robil už od roku 2004, tak to se mají pořádně za co stydět, jestli na tom dělají 11 roku. A vypadá to tak, jak to vypadá. Oni jsou prostě neschopní, podle mě jsou neschopní, to je jediné, jak to chceš vysvětlit. Podíváš se na Zaklínače 3. Studio z Polska, který nemá rozhodně rozpočet jako Bethesda. A jak vypadá? Milionkrát líp. Jasný, taky to mělo svoje bugy, ale... To byla prostě jiná liga oproti Falloutu. Skyrimu ten proti tomu porovnat nemůžu, Skyrim je starší, jo. Ale když se podíváte na Fallout, který vyjde tady pomalu o rok později a vypadá stejně hůř, tak nashledanou Bethesdo, jako... Já jim nebudu platit za takový odpad. Co zase chceš? Ať chceš dokončit quest, tomu rozumím, tak ne. A musím si vybrat odměnu. Troj? Ne, nebo to dostanu všechno? Nevím. Je. Hlavně Fallout 3 měl dobrý příběh. Jo, Bethesda, vole. Oni sice dělají možná hry dobrý, jenomže hry dobrý na rok 93, vole, protože tam někde, ne to kecám, tak v roku, kolik tak, vole, v roku 2000 se zasekli, 2006 a od té doby dělají ty hry furt stejně. Místo toho, aby někam pokročili v něčem. Já nevím, co mám teďka dělat. Něco po mně chce očividně. Ale nevím co. Možná mám jít tam k tomu i. Vidíme to. No, že to není, že bych prostě celou dobu nenáviděl Bethesdu a jejich hry. Já jsem je měl rád, jak říkám, já jsem prostě rád si zahrál Morrowind, Oblivion a Fallout 3 jsem hrál 3 roky, vole, jo, ale tam prostě není posun, není tam dost velký posun na to, aby... A už vůbec ne, když se člověk podívá na ostatní studia, co dělají. Oni jsou o 3 roky pozadu. To je stejný jako, že Naughty Dog je o rok napředu oproti všem ostatním. Oni taky je to tím, že jsou v iSteamu na PlayStationu, takže oni o rok dřív se dostanou k PlayStationu než všichni ostatní, že? Takže oni mají vždycky rok náskok a proto vždycky Uncharted vypadá tak, jak všechny ostatní hry budou vypadat za rok. Takže když se člověk podívá na Uncharted, tak ví, jak ty hry budou vypadat multiplatformní za rok. Vypadá dost špatně, ten pán má nějakou rakovinu určitě. To je za plážového typka, má celkem dobrý hadrit, jo. By vybral. To je už nějaký důležitý rozhovor. Pověz mi to všechno, poslouchám tě. Mám uši na šťopkách.
Dokonce i na animacích zamakali, protože normální Dragon's Dogma pokaždé, když doskočíte a zem tak to udělá kotoul, tak doskočí a tak jakože zaškobrtne to. Taky na tom zamakali. Dobře oni. To se v Bethesdě neděje tohleto, no. Jdeme si něco asi koupit, že to je v obchodě. Ty vole, tady zase někdo hraje za 12letý dítě. Japonský MMOčko, co chcete čekat? Já to hodím tak do 2 hodin tady ten livestream a potom možná budu livestreamovat ještě později. Protože musím někoho teďka pustit ke kompu. Jednoho parazita, který udělal svoji práci. Potom budu moct pokračovat. Furt si nemůžu vyvolat přátele. Tvrbí mi. No jo, Klmi, doufám, že si zahrajem. Všichni. Pořádně. Počkejte přestup. Jo, tady si můžu změnit klas. Dobrý, já si můžu změnit klas, kdykoliv se mi zachce. Já koupím skilly. Tady se vylepším. Ale já na nic nemám. Takže co s tebou? Půjdeme někam do zákulisí a necháš mi si s tebou vydělat nějaký expy nebo co bude? Počkej, už to nezmizel. Geronimo! Nástěnka jak v Zaklínačovi. Teďka myslíš trailer? Uncharted, jo. Měli ho pěkně udělaný, hlavně to měli zase filmový, akční jak blázen. Těším se, no už. Si to pořádně zahraju. Teďka na ty questy, jak to přepnu. Tohle to byla tak parádní MMOčka, abych to pořád hrál, ty vole, protože to je pomalu ještě lepší možná než Final Fantasy 14 MMOčko. Hlavně to je zadáčo, že? Až ty vole si to já potřebuji, aby to vydali v Evropě, já to prostě potřebuji hrát, to vypadá úplně dobře. Co to je za starýho honiče? Ty vole, nemastí na mě. Nemůžu udělat nějak pózu? Já mu chci zapózovat dětkovi. Určitě něčím dělají nějaký pózy, ale já nevím čím. L2? Ne, L2 ne. Teďka jsem se prozradil. Nedělám pózu, dude. Bude někde tady možná. Jo, našel jsem to, jsem dobrý, ty vole. Čau, honič. Jej. Ne, až tak? Hej, boj! Hej, boj! Vyprav se. Hey boy, how you like them apples, dude? You like it? Líbí se mu to. Ale nemůžu sundat ten štít. Sundejte to, já to nechci. To kazí dojem.
United boy? Ah. Co tam máme dál ještě? Mě sere, že nejde sundat ten meč a štít. To úplně kazí celý pohled na situaci. Tahle ta hra se mi začíná líbit víc a víc. Oh yeah! Tak, co tam máme dál teda? Pozdravení? Nic moc teda. To je zase pozdravení, počkat, to je všechno stejný už, ne? No, to jsou všechno už pozdravení. A tady možná jsou další ještě. Jo. To je totiž určitě, co mám napsat, aby to udělalo vlastně to, co chci, že? Jenomže já to nenapíšu, protože to je japonský, takže já se tady v těch televízkách a střížkách nevyznám. Podívám, co tady je všechno za animace. No teda fakt trošku škoda, že nejde sundat ten štít, jako já ho nechci, že? Já to potřebuju, kurva, v Evropě tu hru. Za co mi to dělají? Tady nevydají. Já vím, co udělám, já si změním klas. A tím pádem budu mít luk a to nebude tak moc zavazet. Volt má ší nebo co? Get on your knees and suckle my cock. Say my name, DJ Khaled. Skoro bych se bál. What? Oni mají dokonce animaci na lehnutí. Ten potenciál, co by se tady dalo dělat za prasárny s tím. A další masturbátor. Pane, já musím Gaze donutit, aby si to stál. Potřebujeme, chápete to, Japončíci? Nemůžete si to nechávat jen pro sebe. Yeah, boy! Get on your knees! Yes! Best game ever, game of the all years, game of the decade. Tohle tam mají prostě na schvál, to neukecaj. Oni ví, co mají v rukách, oni ví, s čím pracují, to je ten rozdíl mezi Bethesdou a tady tímhletím studiem, oni ví, o co tam běží. Jsou pro chlapy pózy. Hej, to už se nedá, já to potřebuju, to je tak parádní hra, hej dude.
Já vím, kdo by si tady na tomhle nejvíc ujel. Conan, protože on má rád, když může hrát za ženský. To musím poslat, vole, ten si to půjde stáhnout. Ale ten štít to kurví, proč nejde sundat? To je všechno, já si jdu změnit ten klas. Teď ale nevím, kde to bylo už. To je menší problém. Nejde nějak přepnout ta kamera, nějak přiblížit. No to určitě někde v options půjde, ale já to nenajdu, protože to je všechno japonský, že? Hey boy! Měníme si klas. Tady ten velký štít si dám, to bude ještě lepší. Já vím, co dělám, nejsem idiot. Tak, teďka. Dobrý, to sice sundat nejde, ale to nevadí. Ten luk tak moc nezávazí, podle mě. Tím lukem se dá pracovat, jestli víte, o čem mluvím. To ještě najít nějakou pěknou lokaci. Drž hubu, s tebou se nikdo nechce bavit, čuzo. Dejte mi tu hru, já už potřebuji hned teď. Tyvo, oni mají dokonce simulaci boobies. Oni se pohybují jak mají, naprosto přirozeně. Excelentní. Dali si záležet a to se počítá. A já jsem předtím tu kameru měl blíž nějak. Jsem mu zazoomoval. Tohle to je moc pro chlapy, to tam nedávejte. Nevím, který byli nejlepší. Excelentní, ještě tady tuhle tu pózu. Tady tohle mě zajímalo, jak to vypadá, když ležím. Hej, já klidně ať třeba to dají za 200, vole, abych si to i koupil fakt, protože tohle je moc dobrý na to, abych to nehrál. Tak, ale teďka jak dostanu na sebe zpátky věci. No, takhle tak. Mě by mě zajímalo, jestli tady budou ty klasy dělaný tak, jak normální Dragon's Dogma, jestli si budu moct třeba potom dát klas, který bude moct mít meč a luk. Já nechci mít jenom luk, to je divný, jo. Vlastně tam jste mohli mít kudličky v normálním Dragon's Dogma, ale zase
Na druhou stranu možná to mají na schvál udělaný jinak, aby to bylo víc MMOčkově, aby vlastně tam byl větší rozdíl mezi klásama. Tam jste byli jako vše umělové v tom normálním a tady člověk si asi hol bude muset vybrat jednu zbraň, kterou bude chtět používat. Uvidíme, já si to potom musím vygooglit, jaký tam jsou klásy. Ještě máme 7 minut do konce livestreamu. Já jsem sice chtěl díl, že já jsem nečekal, že někdo bude chtět po mně něco ještě udělat. To je nejlepší, to mám nejradši, když začnu něco dělat, livestreamovat nebo nahrávat a pak někdo přijde, že po mně něco potřebuje. Mně to třeba řekli den napřed nebo takhle, tak nic nezačínám, že? Tak se přizpůsobím a našel bych livestreamovat třeba, ale když mi to řeknou takhle, tak teďka, když livestreamu, tak to je nejlepší. To je řešení. Já musím fakt překecat Gaze, ať si to stáhne. Teď se nebude mít asi moc často hrát, ale... Dívejte se na to, jak to vypadá nádherně, to je prostě Dragon's Dogma, no. To už na PS3 vypadalo pěkně. Zrovna to Kelmy píše. To je prostě úplně jiná liga, to prostředí vypadá tak pěkně, jako kdyby to bylo normální RPGčko a ne MMOčko, to je právě ten rozdíl. Jak jsou všude ty keříky, všude se to hýbe všechno. Já to potřebuju. Abych nehrál nic jiného. Já totiž fakt si jako ujíždím, řekněme si rovnou, na takovýchhle středověkých a fantasy RPGčkách a na tom já jsem vyrůstal, to mě vždycky bavilo. To prdele se musí přebíjet vlastně. A tohle to je ultimátní. To je lepší než Pán prstenů. Možná i než Zaklínač, protože ten nemá multiplayer, tady tohle to má multiplayer. A pokud chcete, tak si klidně můžete udělat Zaklínače vlastně, takže... Tohle to je nejlepší. Nejlepší RPG. Ale jenom nevím, co mám lovit, no. No, sice už to psalo Objective Complete, tak asi už jsem to udělal, ale... Vím já? Ty vole, jenom tady ta chaloupka zbořená, dívejte se to. Oni mohli tady prostě hodit jenom dřevo. Jenom tu dřevěnou stavbu, ale ne, oni ještě na to naházejou kytky. To je prostě fakt level detailu, který člověk vidí u normálního RPGčka a ne u MMOčka. Nádhera. Kaktus. Ono se chytá kolečkem. Já jsem se snažil chytat R2, nebo čím. Ne, tímhletím. Což je taky úplně jiný skill, tohle to vůbec v Dragon's Dogma nebylo, že jste mohli střílet takhle tak z vrchu. Tady je pitlík. Zkouším dodělat ten quest, jinak zatím zdarec klmí, no. Doufám, že aspoň to Uncharted si pořádně užijem, že to bude fungovat, že třeba nepůjde půl týdne serveru. A že to půjde od dne 1 a poběží to plynule pěkně pořád. Aby jsme si to pořádně zahráli. Bedna, něco dostanu? Aha, to je moje bedna s vybavením. Tady si můžu ukládat věci a vybírat.
Byly spodňáry, že? Jo, to byly spodky. No jo, Klmítek, fakt zatím zdarec. To je taková škoda, abych to tak chtěl hrát. Zdár pardále. Bych to chtěl hrát se všema, a nejenom sám se sebou, chápete? No! Ale tohle to mi prostě nedá spát, tady ty pózy. Tohle to mi nedá spát, to je lepší než celý Dream Club. Ne, už fakt končím. Čauec.